Prostě dokumentární video. Pepík, které musel zákonem. Tak jeden, počkej, to začni. Ne, já začínám, Pepík. Takže Pepík, které tanky, mušle, co? Ne, Ježiš, jeďte, ne. To nedává smysl. Teda, Tak, dělej. Izo, dělej, jo. Ne. Ne, Iza. Já Takhle Pepík. Tak dělej, začni ale. Pepík. se, Mušle. Záchod. Co? Tank? Které? muse, Co? Tank. Pepík. sere, Mušle? záchod, Co? Tank. Pepík. Které? záchod, Musle. Které musle, pak bude záchod. Pepík, které, jo, mušle máš pravdu. No, vole. Tak tenhle večer se zapisuje do dějin, ty vole, normálně. Hej, dáme si Spider-Man. Hej, dáme nový slova, ty vole. Spider-Man show. ještě dalo čas, nemůžu dát pryč, jo. To nevyskočíš, blbečku. Jo, vrána, úplnej Peter Parker. Petr Pan. Pepík, Vysrál. Sere. nejednou. Předtím tady nějaký smradlavý cigáro. Já se nemůžu hrát. Ne, jako včera, vole, jsem tam vidět, nebo tam máš? Jo, trošku tam chceš vidět. Jsem tam moc poprvé, Uvidíme se tam spolu. Tam vedle, to je hrozná nula. No to končilo. Brekeke. Brekeke. Je to záživnýho. Na to se musím dát. Jo, no. UFO. UFO. Ty vole, ufoni. UFO. Hele, tady letí UFO. Slyšel jsi, jak to? UFO. Ty vole, slyšel jsi, jak to? Kapelika nám měla ten UFO. Něco jsme o tom řekli. UFO. UFO. Slyšel jsi, jak Tanička Pelika nám vyprávěla ten Něco jsme o tom říkala, ale